odpovídání dvakrát, že Řehovi a dalším členům. A prostě to jako, kdybych to nenapsal, tak to z těch vláken na fóru si ta komise to jako sestaví přesně takhle, jo. A je to prostě rétorika, která jako mně primárně přijde, že prostě odsoudíme Bartoše, protože jsou to jakoby všechno přitěžující a sporné okolnosti, zatímco fakta, které by ukazovaly, proč jsem se tak rozhodl, v tom závěru vůbec nejsou zmíněný. Jo. Takže já říkám, ano, jsem vinen, proplatil jsem to oproti pravidlům pirátské strany, jo, ale prostě ty důvody z mýho pohledu stále jsou platní a udělal bych to úplně stejně, kdyby jsme byli ve stejné situaci. A zlehčovat to tím, že... Já se tě ještě teda ptám, ty jsi říkal, že každou fakturu po splatnosti bys stejným způsobem proplatil. A pokud vím, tak těch faktur po splatnosti tam tehdy bylo víc, co jsem se dočetl, ještě tam byla nějaká tiskárna, kde si to si. Takže... Jsem říkal, že to udělám u všech faktur a samozřejmě prostě ta tiskárna byla ještě v klidu, ty nám nehrozili tím a ten Sternat to v těch dopisech dál, že prostě reálně s tím půjde ven, že jako prostě, že je naštvaný a já bych se mu fakt jako nedivil a tomu nějak nestraním, jako jo. Protože prostě jako co on tam musel od Soni Holečkový prostě a od těch lidí si vyčíst zašity, prostě to jako, to prostě takhle se nechováš k dodavateli, i když je to tvůj kamarád, tak v něčem jsme profíci. Ano. Marku, já mám zásadní jako teďkom důležitý jako dotaz, jo. Bylo to plnění na základě té schválené smlouvy, bylo v souladu s tou smlouvou, kterou schválilo republikové předsednictvo? No, to v té době těžko bylo říci, protože jako podle mýho názoru totiž problém byl ten, teda z toho, co jsem pochopil, že prostě republikové předsednictvo tehdy ke svému schvalování nemělo prostě dostatek informací. To je jedna z věcí, které bych tady Ivanovi vytkl, můžeš se k tomu vyjádřit, že vlastně tam došlo k nějakým výtkám ze strany ostatních členů republikového předsednictva a na ty si v podstatě nereagoval. A na základě těchto výtek oni vlastně proplacení té faktury neschválili. Já teda jediný, co jsem viděl, že bylo vytýkáno, tak bylo, že nereportoval v patřičné míře, přitom ty reporty od té doby, co to vzniklo, tak prostě byly na nějaký jako high level, kde nečekám, že mi manažer kampaně bude psát, hodinu jsem editoval článek, půl hodiny jsem dělal tohle a podobně. A druhá se bavíme o té dubnové faktuře, o té prostředí, jo? Já vím, že v květnu už to bylo v cajku. Hele, pokud já jsem prostě, nevím, já jsem s tím předsednictvem komunikoval, byl jsem v té kampani a v podstatě jako já si myslím, že ty informace byly a s tím Sternadem mohl kdokoliv napřímo komunikovat, zeptat se, o co dělá a ty informace mít. A to, že jsme se prostě točili na tom fundraisingu, který zazněl ve výběrovém řízení. Prostě my jsme tu bránu jako nedokázali spustit. A to je jedno, kdo za to mohl, ani tady poslouchající nebo kdokoliv. Ale prostě ten fundraising my jsme nemohli nakopnout. A to on jako manažer kampaně nemohl žádným způsobem ovlivnit. Jo. Takže prostě jestli výtka byla v tom, že nefundraizujeme, jo, tak prostě on proto udělal max, jo, v tu chvíli. Já fakt to řeším jako čistě, že ta práce byla odvedená a chápu i třeba motivace některých lidí, že jim jako přijde drsný, že někdo vydělává 50, prostě to jako není drsný, že jo, v tom jsme dělali, kam jsme mířili a jaký byly finální benefity. Takže já prostě jsem s plněním, ten, kdo zadává a kdo akceptuje, prostě neměl problém a není to žádný alibismus, naprosto jako naopak se divím, že se to nesesypalo někde v půlce, když prostě se zdržovaly platby prvních faktur na základě prostě nálady na fóru. A to předsednictvo taky prostě nereagovalo tak, jak by mělo. A nevím, jestli to je moje chyba. No, já považuji za důležitý, jestli v té smlouvě byla uzavřená nějaká smlouva, jestli ty platby byly v souladu s tou smlouvou, jestli ta smlouva byla na základě nějakého neplnění vypovězena nebo nebyla. A pokud jako byla jakoby platná, tak jako tam podle mě není důvod jako nezaplatit, že jo? Naopak jako vidíme, jak dopadla sociální demokracie s Altnerem, že jo? Jako... Ano. Jako tam právě jediný ten argument, který v podstatě by ospravedlňoval to, že to předsednictvo to neschválilo,
proplacení faktury ze smlouvy, kterou mimochodem předtím její znění samo schválilo. Jo, což je teda věc, za kterou bych teda v podstatě celé předsednictvo označil za porušivší předpisy, protože vlastně ta smlouva teda do značné míry nerespektovala ty podmínky dané republikovým výborem. Nicméně tahle věc je promlčená, ale alespoň akademický výrok tady k tomu chci mít, že v podstatě ta smlouva jako celek byla v rozporu s tím, co prostě řekl republikový výbor. Tak to jo, to podepíšu taky, no. Jo. Ale jako spíše to nebylo prakticky realizovatelný, ale fakt, že teda republikové předsednictvo schválilo asi smlouvu v rozporu s republikovým výborem, jo. Ale jo. Tak zase na závěr, že silná polehčující okolnost prostě pro Ivana je to, že jednal z péčí dobrýho hospodáře, protože kdyby tu smlouvu nezaplatil nebo tu fakturu, tak to stranu výsledně bude stát víc. Jo, já jako souhlasím s tím, že v té situaci, ve které Ivan byl, jako v tom červnu nebo kdy, tak v podstatě neměl moc lepších možností. Respektive měl 3 možnosti. Ta jedna, ta lepší, by byla to, kdyby se pokusil jednat prostě se zbytkem republikového předsednictva a prostě přesvědčit ho o tom, že prostě k tomu, že to plnění bylo z té Zdeňkovy strany v pohodě, což ale předtím podle mě neudělal, protože já když se právě podívám, když je tady to jednání, momentíček, hlasování duben, duben, to bylo, myslím, to neschválené. Čili tohle je to vlákno, ve kterým je závěrem Řekni mi datum, protože ty to máš tak krásně popsaný, že jako to je dokonalý. Datum ti řeknu, hele, já to mám v těch, moment, jo, 22975, čili 16.4. Jo, vidím. Ne, počkej. Moment. Kecám. 13.5. Ne, znova kecám. Okay. Jo, 27.5. To je tak, kde to neschválili. Dubnová faktura, která nebyla schválena, je v tom vlákně z 27. května. Jo, už to vidím, no. Jo, a teďka... No, teďka, když Ivan tam píše, manažer kampaně zařídil bla, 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 teďka tam bylo Janka, zdržuji se, nepřijde, že mám dost informací, minimálně 2 nejasnosti, které mě k takové volbě vedou. Opravdu vykonával manažer to, co mu ukládá smlouva, otazník. Smlouva nedodržela podmínky výběrového řízení, no to víme. A toto je dle mého stále nedořešené a je nutno se s tím zabývat před vyplacením čehokoliv. A teďka Alenka Wagnerová tam má nějaký dlouhý traktát relativně, který tady přečítat nebudu, ale... Já to čtu s tebou, no. Jo. No, prostě nějaký výtky tady jsou a jich jakoby jsou tu 2 stránky skoro. A potom právě na ty výtky Ivan reaguje tím způsobem, že no, dost
Hlavně spad Mumble? Nebo co se stalo? Asi jo, že? No jestli jsi do toho mluvil a mluvil si do toho 5 minut a my tě neslyšeli, tak to prosím tě zopakuj. Dobrý. No. Co jste slyšeli poslední? No vlastně jsme se bavili o tom RP, jak to Jo, vlastně o tom bylo jako... RPčku. No a No, dál teda, nevím, no. Já jsem prostě zhruba říkal to, že prostě, že tam bylo jako hodně, docela dost dotazů tady v tom vláknu ze strany ostatních členů RP, který podle mého názoru zůstali nezodpovězený a vidím tam určitý hrdlo láhve, no, bottleneck prostě informační mezi Zdeňkem a zbytkem toho předsednictva právě v Ivanovi s tím, že zkrátka na základě demokratického minima bych asi taky měl jako na jejich místě prostě problém to schválit. Z ohledu na to, že teda už ta smlouva byla teda schválená a bylo daný jakoby, že prostě ty závazky jsou jak jsou, že se porušilo přitom ta podmínka republikového výboru, ale zkrátka, že ten závazek teda existoval, tak by mě teda zajímalo, jestli, když teda proplácím na fakturu, jestli je řádně plněno z druhé strany. A tam mi přijde, že tam byl určitý jakoby nedostatek v informovanosti ve straně republikovému předsednictvu. Alespoň z toho, co vidím tady na tom fóru. Jasně, já totiž to vidím tak, že prostě Ivan tam nezvládl tu komunikaci, jo, respektive to už je jedno, že kdo to, ale prostě tam se nám rozpadlo předsednictvo názorově a fakt je, že ty, co mu navrhovali to neproplatit, tak v podstatě by porušili smlouvu, což by bylo mnohem jakoby větší průser, jako nejdřív tu smlouvu musí teda vypovědět a pak teda jako prostě to bylo takový partizánský řešení, který mi navrhovali, že v podstatě jediná šance, jo, jako ano, chyba byla, že se předsednictvo neshodlo na nějakým jednotným postupu. No ale zase, že jo, nemyslím si, že by bylo dobré, aby tohleto jakoby odstral jenom ten Ivan, jo. Jo, jasně. Hele, já jsem teda na začátku říkal, že jsem tam z hlediska Ivana viděl 3 možnosti. To, co udělal, bylo snažit se jako víc prostě komunikovat s tím předsednictvem a přesvědčit ho k tomu, aby teda to proplacení schválili. A bylo by to teda všechno skoro cajk podle předpisů, protože se tím ještě, no vlastně, tam se to zahladilo nějakým způsobem, ne ten problém, že vlastně na to ani nebyli v rozpočtu fektáky tehda. Já vím, že tam bylo ještě něco s tím republikovým výborem, že k tomu jakoby dokonce snad novelizoval pravidla hospodaření. Jen kvůli tomu, aby se tyhle manka mohly zaplatit. Jo, tak jo, to z toho tady teď vidím, no. Tam v rozpočtové kapitole nebylo v danou chvíli dostatečně peněz, pokud si pamatuju. Jo, já jenom tady v rámci té komunikace, já jsem samozřejmě s tím předsednictvem ty věci řešil, jo, a není to věc jenom toho fóra, ta komunikace probíhá i mimo fórum. A v podstatě tam jako nešla cesta ven z toho, ta polarizace tam byla prostě silná a já třeba s tím Tomášem Vymazalem jsem se o tom jako už pak dlouhodobě nemohl vůbec bavit, jo. A naopak si myslím, že velmi objektivně do toho vstupovala Lenka Matoušková Wagnerová i tím svým příspěvkem, na který se tady teď koukali, jo. Ale v podstatě i já jsem byl v takovém stádiu po těch evropských volbách, jako neměl sílu jako svádět další ještě interní boje. A jako za prdelí jsem měl prostě toho naštvanýho Zdeňka a zase jsem prostě jako zcela objektivně naštvaný, jo, protože tu práci prostě odved a ty výtky byly prostě takový, že to jako v operativně reportování prostě, tak tam mu to vytýkalo pár lidí, nechci jmenovat a prostě ta práce odvedená byla, další věc byla ten fundraising, jo. Ale můžeš mi říct, jak teda ta komunikace v tom předsednictvu probíhala? Protože říkám, já můžu jako vycházet jenom z toho, co vidím z těch písemných pramenů, já jsem u toho nebyl. Hele, je to 2 roky, já jsem zvyklý prostě telefonovat, jako není to tak, že bych si tam přečet na fóru jednu věc, pak si upek nějaký odpověď a udělal nějaký rozhodnutí, já jsem se normálně s Lenkou vídal, přes Facebook jsme si psali, já fakt jako nejsem schopný to dohledat, jo, ale i když prostě... Já se jako spíš z toho, co si pamatuješ, ale zasedání jste jako fyzicky nedělali? No kvůli tomuhle rozhodně ne, si myslím. No, jasný. No. Jo, ale v té době, kdo byl v předsednictvu? Lenka, Vymazal, Janka Michailidu a... Jakub?
Jakub tam nebyl. A... Ježiš. Havránek, ne? Havránek, jasně. A Havránek byl, myslím, že hlasoval pro, ne? Jako to jsem tak nějak koukal. No, Havránek přinejmenším nejdřív hlasoval. No, Havránek tady jako třeba navrhuje právě, jsem pro, abychom se všichni sešli se Strnadem a probrali to společně. Jo, a to je prostě jeden z těch jako návrhů, který já bych viděl jako konstruktivní a kde se rozhodně mohlo k nějakému jakoby čistějšímu výsledku dojít. Neříkám, ale já nejsem moc zvyklý jako zveřejňovat komunikaci lidí mezi sebou z chatu, ačkoliv někdo to běžně dělá. A já prostě mám ty věci i od toho Zdeňka v tom chatu a myslím si, že i ta jeho výpověď prostě popisuje to, že to bylo vyhrocený. Jako jo. A když si dohledáš vůbec ty komunikační paterny, jako tam ani od něj ta vůle potom nebyla. Jo, jako, já prostě tam ano, šlo to táhnout ještě sáhodlouhýma debatama, ale prostě jako nebylo to rozhodně konstruktivní a přišlo mi to jako z naší strany prostě šílený. Jo, no tak sáhodlouhýma debatama, já bych to prostě viděl na jedno zasedání, ale tak jako to je můj názor, jako možná prostě nemám pravdu, ale jako za sebe rozhodně tenhle jakoby pokus bych jakoby rád tam byl viděl. No. Jako teď... Ale když vidíš třeba teď i moji komunikaci s některými na tom fóru, tak já si dokonce nemyslím, že bych jako neměl trpělivost vysvětlovat a snažit se prostě jako tím jít, jo. Já tady to bylo prostě o tehdejších událostech, jako jo, prostě. Prosím vás, vypněte toho novýho, ať tady nepíše ty nesmysly, mně prostě přijde, že nám skáče do řeči. A co? Nebo mu řekněte to, ať se uklidní. Já se na ten text nekoukám, protože já to mám zaplý na tabletu. A mě to pípá. A koukám do počítače. A jo, tak si vypni pípání. Jo, no já totiž taky to nečtu, no. Já vůbec nevím, že tam něco píše. Hele, dobře. Já jsem se tě chtěl zeptat ještě ta výpověď Zdeňka Strnada, kterou si posílal v komisi. No, to si posílal, to posílal přes tebe, nebo on to posílal přímo té rozhodčí komisi? Poslal to rozhodčí komisi, řekl, že byl dotazovaný a on pak poslal tu verzi. Jo. A kdy to bylo? Já nevím, kdy jsme byli vyslýchaní, někde před tím měsícem. Takže nedávno. No. Čiže to bylo jako s podobným časovým odstupem. Jako si myslím, že to celé bylo v jednom týdnu, protože v tu chvíli i Lenka Matoušková byla nějaká jako naštvaná, že někdo tady jako vytahuje věci 2 roky starý a ona musí odpovídat, páč nebyla zrovna v nějaký náladě. Jo, a pak samozřejmě ty zbylé 2 možnosti byly to, co jsi udělal, anebo to, co jsi mohl udělat, ale to by asi byla ta nejhorší možnost, že zkrátka bys to nebyl proplatil a prostě ta faktura by se neproplatila tím pádem vůbec, pokud by se toho neujal někdo jiný. Jo, přesně tak. A tam podle mě reálně hrozilo prostě ostuda, že jo, jako ztracení kreditů a hele, takhle já, že jo, trošinku se taky občas pohybuju v té mediální oblasti a ono se to těžko vyčísluje, kolik, jakou hodnotu má třeba dostat Ivánka do předvolební debaty, že jo, to se dá klidně vyčíslit i na milion, že jo, takže je to opravdu, jo, jako, ono se to zdá hrozně moc, nějakých 150 litrů. Ale mě to neříkej, jako já s tímhle problém nemám, jako... Hele, já vám vysvětlím Já se tady vůbec bavím o částkách, já se teďka bavím prostě o tom, jakým způsobem se postupovalo. Hele, já vám vysvětlím třeba jednoduchou komunikační paternu, která teď vypadá na fóru. Jo. Je to blbost s cením s těma páskama, jo, kde se novináři, kteří jinak, když vydávají naše články, tak jsou strašně cool a jak jsme napsali, že prostě fotit se s páskama, který vypadá jako naci je blbost, jo, tak najednou byli ve strašném hejtu a byli to Media Hub, jinak Babišovy noviny, ale když vydávali články o nás hezký, tak to bylo v pohodě. Ta situace se vyeskalovala tak, že někde z Brna v noci psali kluci z hospody Mafra SK, jo, a já jsem
s Kyšou, což je kamarád Strnada, který normálně prostě do nás nešijou a naopak nám pomáhají, tak jsem 2 dny zabil tím, že jsem řešil, aby nevyšel článek v Lidových novinách u nás, jo, že Piráti vymáhají autorský právo na reportážně použitou fotku. A na tom fóru to vypadá jako, že to je strašná prdel a to prostě není sranda. Jo. A pokud práci, tak člověka, který s náma spolupracuje nebo nám něco dodá. Prostě lidsky a fáknout ho můžu jako manažer retailové společnosti nebo podepiš a vypadni zaplať. To taky můžu udělat, ale prostě v tom partnershipu ty vztahy jsou jako a důvěra jsou jediný, co my jako máme. Jo. Jinak prostě máme kulový, jinak máme 12 mega na účtě a jsme jako až nezajímavý, jo, v pohledu třeba mediální branže v některých věcech. Takže já prostě, jak tady říkal Roy, kašlu na to, jestli to je nějak vyčíslený, někam něco jako udělat, ale obecně prostě udržovat nějakým způsobem to dobrou pověst pirátské strany, ne v politických názorech, ale aspoň, že jako se dokážeme domluvit na tom, že platíme za práci, prostě pro mě bylo v tu chvíli jako důležitý. Jo, rozumím, jo, jako přijímám. Ještě jedna věc a teď prostě to takhle jako nemá vlastně reálně souvislost s tím, o čem se co bavíme. Ale když si vezmeme ty poslední 2 roky a opět spolupráci toho Zdeňka Strnada, jo, ve věci Media Hubu, autorských práv, kanabisu a podobně, tak prostě ta spolupráce jako dál normálně trvá, takže evidentně ta pachuť prostě tady z téhletý šlamastiky. A to schytí ten hejt, kdokoliv s náma nějak spolupracuje, historicky. Jo, prostě dodává Pirátům a prostě lidem se to nelíbí a myslí si, že jako je cool, když ho posílají prostě do prdele, že jo, toho člověka. Takže prostě jako nevím, no, tady prostě po 2 letech z dlouhodobý spolupráce jsme dál benefitujeme z toho, že ten vztah se jako nedostal do toho stádia, kde by prostě jsme chytali hejt. Navíc ještě člověk, který s náma dlouhodobě spolupracuje a pak se obrátí na druhou stranu, má nějaký kredit té spolupráce s náma, ať to byl Martin, historicky Brož. Prostě jo, a ty lidi pak hejtěj a reference je bývalý členové pirátské strany, bývalý manažer prostě volební kampaně. A tyhle rizika jsou prostě jako obrovský, převážně v nějakém obraze té pirátské strany. A to tam taky nezaznívá jako, jo, on by to dal do noviny, nestalo, no tak to by se stalo, že jo, jako i dlouhodobě. Ale já se vrátím trošičku k tématu a zeptám se tě, Ivane, jestli jakoby v celé té věci z dnešního pohledu jakoby už od začátku prostě, už od toho výběrového řízení, jestli bys udělal něco jinak. Ale tady ta věc se opakuje od té doby furt stejně u každého mýho výběrka. Máme tady posluchače výběrka na náramky. Jo. A ty výběrka vždycky se to někomu nelíbí, vždycky je někdo naštvaný a vždycky to je podvod, vždycky to je produkce. Jo. Nevím, jak to třeba v právních služeb, kdy byl vybraný Filip Hajnej a podobně. Jo, ale teď to jako nemyslím tak, ale prostě vždycky se najde, komu se to nelíbí. A my jsme to výběrové řízení dělali s nejlepším vědomím a svědomím. Strávili jsme na tom hodiny, bylo tady x lidí, kteří mohli dělat toho šéfa, vybrali jsme toho Strnada. U toho výběrového řízení zazněl ten fundraising, kterým se doladí ten chybějící gap. Ten fundraising jako neprobíhal. A jestli já vidím, v čem byla chyba, tak skutečně to bylo, že držet exekutivu a zároveň zodpovědnost za kampaň a zároveň komunikačního prostě most mezi tím, nedá se to ustát, když není spolupracující kolektiv. Jo, a to musíme vědět i teď, když to děláme. Takže jo, to je jakoby ta odpověď. Prostě my jsme to nakopli a teď jsme se v tom jako topili a tam těch činností je strašné množství, takže třeba teď už byl teď se najímají koordinátoři kampaně, třeba Adam Zábranský, jo, ale jako co jsme měli dělat v prostřed kampaně, když najednou se půlka předsednictva jako rozhodne, že, nebo já nevím, jo, nebudou proplácet faktury, někdo se kousne, někdo se 2krát otočí a prostě jako ve 3měsíčním sprintu jako těžko se nějak obracet a přezbrojovat, když se prostě jede. Jo. Takže i ten závěr, kdybych tam měl prostředek kampaně. Ono vlastně já, i když, protože já mám jako zpravodaj ještě možná tak nějaký tvoje jiný výběrku a já tam vidím prostě společný vzor, kdy vlastně ty výběrka jsou chybný. Vždycky je tam alespoň nějaká
vada, ať už ohledně předpisů, nebo ohledně prostě to, co vyžádá, co si vyžádá v podmínkách republikový výbor, jako bylo v případě právě těch eurovoleb. Tady já nevím, co to bylo, nějaký ty náramky, to se dělalo minimálně na třikrát, než to bylo nějaký rozhodnutí. Tak ty výběrka dělá tým lidí, ty si já nepíšu na koleně. Máme tady znova našeho posluchače. Republikový předsednictvo dost silným lobbingem bylo krouhnutý na to, že výběrko náramku je pouze výběrko na cenu a podle toho toto výběrko taky vypadalo. Jo, jako já nevidím validní, prostě já chápu, že každý má nějaký objektivní a subjektivní názory a prostě v momentě, kdy tě někdo přesvědčí, že to je špatně, tak ty z pozice své funkce to normálně můžeš říznout. Jo, i motivace republikového předsednictva, jo, a ten feedback mám i pak od Vojty Pikala, je to i na fóru, jo, že vyhodit ty podmínky prostě kvality třeba u toho výběrka, jo, tak a jednak to ještě není uzavřený řízení, takže bych se o ně neopíral. Jo, takže to byla prostě chyba, protože se ukázalo, že záruky jsou potřeba na zboží za 50 000 a podobně. No, takže já si nemyslím, že sekám špatný výběrka, je to prostě kolektivní práce, nějaká příprava. A prostě napadají to lidi, to se prostě děje. Jako. Já s tím jako nemůžu nic udělat a když jsem třeba hledal součinnosti v přípravě smlouvy, které mi byly přislíbený lidma, musí být vzorová smlouva, tak prostě ti je zase nedodá nějaké jako třeba, kdo je za to zodpovědný. A prostě ty výběrka jsou, jakýkoliv výběrko, který děláme, je vždycky někým napadnutý, ať jsou to pražský výběrka a podobně. Takže já si nemyslím, že by tam byly systematické prostě chyby. A i my proto jako republikový předsednictvo se snaží jednodušit naším předpisem, který je náš předpis. Ty výběrka, protože to je napsané tak blbě, že to je nesplnitelný. Naprosto nepraktický v danou chvíli. A já prostě vůbec bych to mý placení prostě s kvalitou toho výběrového řízení toho Strnada vůbec nesouvisí. Jo? No souvisí to kauzálně. Protože kdyby vlastně nedošlo a nepřistoupili na to, že bude reportovat každý prd, tak jsme v té situaci úplně stejně. Jo? Takže třeba to je možný. Je prostě jako subjektivní věc a taky budeme teda stanovat přesně. Jednou týdně pošle seznam hodin ze vším a budeme v klidu, ale to tam tohle to nebylo. Jo, třeba. No právě, protože jakoby to, co bylo v nesouladu s tím usnesením republikového výboru, že tohle v té smlouvě nebylo. Podívat znova, protože já si nemyslím, že tam bylo specifikovaná prostě ta míra, která pak se ozývala na fóru, ale já si to fakt nepamatuju. Pozor, já ti to můžu citovat úplně přesně. Já to tady jsem si našel. A činnost manažera kampaně bude transparentně vykazována na denní bázi formou svodky do stranického fóra. Tolik bod 5 toho usnesení. Jo, čili bázi neprobíhala. No. Ano, tak měl teda rozvázání smlouvy nebo eskalace toho, že jo, jako prostě. No tohle to ne na rozvázání smlouvy, spíš jakoby na nepodepsání té smlouvy tak, jak byla napsaná. Jakoby prostě tady je určitý sled kroků, který nakonec vedli k té situaci, která teď vypadá jako prostě hlavní spor, o kterém my se tady teďka bavíme, ale já to beru jenom jako kulminaci toho celého procesu. Jako já v té situaci, v jaký jsi tehdy byl, jako já to v celku chápu, jak se zachoval, ale prostě nesouhlasím s tím, že bys v tom byl nevinně z toho hlediska, že prostě kauzálně si předtím činil takový kroky, který sami o sobě byly porušením předpisů a který prostě k té výsledné situaci vedly. Ty furt to děláš jako prostě, že předseda je vrchní exekutivec, ale kurňa tu smlouvu prostě. Já jsem dal její návrh, já jsem ji nějakým způsobem prostudovali ji všichni. Já jsem ji žádným způsobem její sepsání neovlivňoval. Jo. A prostě schválilo ji republikový předsednictvo. A mě prostě jako, my taktéž jako úspěchy socializujeme a každý se bije do prsou. Jo. A prostě chyby se takhle personalizují, když předsednictvo rozhoduje jako kolektivní orgán. Takže zase si jako aby jsem tady byl strůjce prostě jako nějakých
trvale špatných věcí, protože zrovna tak, jako teď třeba republikový předsednictvo něco navrhuje a jsou v tom chyby, protože kdo něco dělá, tak dělá chyby a snažíme se svou práci opravovat. Tak prostě to je kolektivní práce. Jako. Já s tím souhlasím. Kdyby to nebylo promlčený, Ivane, kdyby to nebylo promlčený, tak budu stejně tak prostě pro to, aby se vyvodila odpovědnost těch ostatních členů předsednictva, který tu smlouvu taky schvalovali. No, jako, nezlob se na mě v tom smyslu, nezlob se na mě v tom smyslu, že prostě ty seš tady jedinej, který nakonec skončil jako odpůrce v tom rozhodčím řízení, ale za to může taky kontrolní komise, která prostě celou tu věc jakoby začala řešit až před měsícem. Jako to je blbý, ale bohužel s tím já už nic nenadělám. Je mi líto, že seš v tom teďka jedinej. Ale to, že tady jakoby sedím sám, jo, protože tady sedím za tu platbu, kterou jsem provedl, předpokládám, tak prostě mi do toho nemíchejte jako ani v rámci té kauzality prostě zodpovědnost za jako veškerý dění v té straně, protože prostě fakt to takhle nefunguje, že já bych... Ale to my neděláme. Tak by se to realizovalo, jo. Jasně, to my neděláme, ale prostě tady v kontextu celé té věci přinejmenším to schválení smlouvy je věc, která prostě se nedá přehlídnout. No ale takže jako je to jenom věc, která souvisí s případem pouze jako nepřímo, že jo, jako ten případ je tady ta platba, že jo, to, co se řeší, to je ta platba. Ano, jakoby ta platba je věc, která se řeší. U té asi není sporu v tom, že došlo k porušení předpisů. A teďka my se tady bavíme o nějaký, já nevím, jak bych to řekl, nechci říkat míře zavinění, ale asi jo. Jakoby proč k té situaci vůbec došlo? Jakoby, kdyby prostě se najednou, kdyby prostě dne, já nevím kolik, 27. května se Ivan Bartoš stal předsedou strany a předtím neměl s celou kampaní nic dočinění, tak řeknu, jo, prostě zachoval se naprosto úplně asi nejlíp, jak mohl, nebo téměř nejlíp, jak mohl a prostě nelze mu to vůbec dávat za vinu. Prostě ta situace je jiná, protože spolu s ostatními členy předsednictva on se do této situace dostal. Tak já to vidím. No to jo, a když bys to uviděl až úplně takhle, tak bychom ho museli úplně zprostit viny. Jo, takže prostě tohle je opravdu nesouvisející. Tohle nám může posloužit k pochopení té situace, ale nemůže to mít vliv na to, co řešíme. Jo? Jako prostě, dejme tomu, že Ivan nějakým způsobem porušil předpisy, v podstatě můžeme to brát jako pirátský čin, protože se byl vědomý, že porušuje předpisy a musí být připravený za to mít zodpovědnost. Jo? Tu zodpovědnost bych mu nějakým způsobem stanovil. On se v podstatě i tímhle způsobem vyjádřil, když k tomu došlo, když nás vlastně toho 3. června vlastně psal k tomu předsednictvu, že prostě to proplatí a že jakoby je připraven, že prostě za to skončí u rozhodčí komise, že jo? No ano, ten pro doplnění. Já to v tom totiž vidím jako poměrně nekonfliktní jakoby situaci, jo. My teď právě mu tu zodpovědnost jdeme nějakým způsobem jakoby vyčíslit a jestliže dokonce on se tady vyjádřil, teď tady není, on se tady vyjádřil, že ten náš krok by přijal, jo, tak v podstatě vidím to jako poměrně takový dobrý řešení, nebudeme ho nějak hejtovat, prostě vydáme to na ten nález, který si myslím, že je takovej férovej, že nebudeme moc dělat hospodáře, teď ještě jde o to od jakého datumu do jakého datumu, že jo, protože tím pádem budou ty volby bude muset podepisovat někdo jiný. Jo. Kdo je první místopředseda? Jo, a kdo je první místopředseda? No moment, tam snad v tom návrhu není, že nemůžu podepisovat za stranu věci, tam je za stranu, že nemůžu nakládat s penězi, ne? Nemůžu být hospodář. Ale statutár normálně jako funguje, můj podpis je, dobře.
No to ještě další věc asi k samostatnému zvážení, ale kdo je, takže první místopředseda kdo je? Vojta Pikal. Vojta Pikal, no to je zrovna takový předpis hudbalej zodpovědný člověk. Ano, ten je tam teď v tom řízení za podepsání smlouvy na právní služby přesahující 50 000 korun. Je to prostě řehole. Ne, ale vážně, já si jako osobně si myslím, že Vojta Pikal je zrovna jako docela svědomitý v těchto věcech. Já říkám, jako rozhodně mu to ujíždí míň než tobě, Ivane, jako to si budeme povídat. Já jsem neměl zatím podepsanou smlouvu nad rámec plnění, tak to jako tam je na Vojtu právní služby, takže bacha, jo? Jo, tak dobře, no. Ne, tak možná vycházím z nějakého dojmu. To ne, to opravdu jako si myslím, že Vojta je svědomitější. Je svědomitější. Jo, no, to nebudeme jako teď to. No tak jo, no tak hele, teď jsi připravil, nebo prostě rozhodčí komise, teda kontrolní komise nám dala nějaký návrh, jo. Teď, kdybychom si měli nějak dohodnout, jestli ten návrh teda i za přítomnosti tady vlastně toho odpůrce jako přijmeme, napíšeme tam nějaké zdůvodnění, jo, i vzhledem k tomu, co jsme tady slyšeli, a víceméně bych to asi mohl pomalu jako naše zasedání jako v tomto případě ukončit. Jo, mně jde o to, že prostě i z tého závěru té kontrolní komise to vypadá jako nějaký účelový vole, svévolný, za všechno může Bartoš, prostě a fakt tam nejsou zohledněny ty objektivní skutečnosti, které byly v těch výpovědích. Proč jsem to jako udělal? Takže já říkám, ano, já jsem zvědomím, že překračuji pravomoce a že nějaký trest za bude, který já jsem nějak nezdal, páč tu součinnost bych kdykoliv vyvinul stejně, jako byla předtím, jo. Tak ano, chápu, je tady to trest, překročil jsem pravidla. Nicméně jako očekával jsem z té kontrolní komise, že zohlední, že prostě, jak tady třeba zaznělo, byly teda 3 možnosti a zvolil druhou nejhorší, která dlouhodobě ale jako vedla k tomu, že zabránil reálně prostě nějak. A to tam prostě jako Ivan se nedomluvil, kdyby se domluvil, nic se neděje, je to bídák, jo. A prostě tenhle ten závěr já nejsem ochotný akceptovat, tudíž jako v tom směru nejsem ochotný akceptovat ten trest, buď to je to suchý trest, porušil předpisy, proplatil v nesouladu, sám tvrdí, že v dobré víře dá se dokázat, nedá se dokázat a nesmí být droghospodář, zaplatí náklady soudního řízení. Ale já vám nechci diktovat žádný závěr, to není moje ambice. Mně se dá až jako přehnaný, jo, jako fakt jako objektivně i vzhledem k tomu, že nemá smysl vynášet trest pro trest, ale má smysl taky, aby jsme trošku jako pro tu stranu dělali dobře, že bych možná i ten rok považoval za přehnaný, no. Já bych byl rád, kdyby jakoby celá tahle záležitost vedla k tomu třeba, aby se opravdu ty věci sporné řešily už prostě v kořenech. Jako když prostě dojde k tomu, že je třeba nějaký předpis, který považuji, že je za blbej, třeba ten o těch výběrových řízeních, a dospěl jsem k závěru, že ho prostě za daný situace a za danýho změní nejsem schopen splnit, tak si myslím, že první věc, která by měla vzniknout, jakoby debata nad změním toho předpisu, která co nejrychleji povede k tomu, aby ten předpis splnil svůj účel a aby to nebyl prostě byrokratický vojeb. A teď, Marku, my teď máme v tom návrhu normálně v GITu ten předsednický návrh těch výběrek a probíhá to a bylo to první, co jsme se rozhodli jako předsednictvo změnit teď. Jo, já s tím tohle jak kvituju. To je gap té pirátské strany obecně, že my furt fungujeme jakoby navenek, jedeme ty volby, ale za těch 7 let prošlo málo jakoby vnitřního vývoje, tam žádná evoluce, upgrade prostě systému jako neprobíhá, jo. A jako jo, to je prostě problém, já jsem ho zmiňoval i teď volby, které jako my musíme řešit a jako ta cesta, my jsme si tam dali třeba nějaký cíle, takže ten předpis, který je předsednický, tak prostě se snažíme teď součinnosti s RV změnit, ale už to zase běží 3. týden nebo 4. týden, jo, a ten závěr prostě jakoby není
a nám stojí, že jo, prostě výběrka na právní služby, nám stojí výběrka a jako to, ano, ideálně je to předěláno, ale ani to předělání zase nemůžeme zastavit chod té partaje, že jo. To jistě, no, ale zkrátka je potřeba, aby prostě, aby se to nějakým směrem už hýbalo, ale tím jsem myslel, jakoby i třeba ve vztahu k tomu předchozímu usnesení toho republikového výboru, tak prostě když tam dojde k tomu, že tam třeba vznikne nějaká podmínka, kterou jakoby se ti zdá, že nelze splnit, já nevím, jako jestli ti to tak přišlo nebo ne, cítil jsem to tak, že ano, jako z toho, co jsem dneska četl na tom fóru, tak zkrátka je potřeba, aby se hned ze začátku řeklo, já jakožto funkcionář, který má plnit tohleto usnesení, si nemyslím, že toto usnesení je splnitelné. A prostě řešit to v začátku, a ne, že prostě to usnesení budu ignorovat a udělám si to teda nějak jako by oko, jak se mně to zrovna zdá, a prostě potom se dospěje k tomu, že vlastně nad celou touhletou věcí se stráví prostě desítky a stovky člověkohodin jenom proto, že prostě se na začátku určitá věc řekla na plnou hubu. A Marku, tak jako v 80% případech, co máme zkušenosti s MO prostě, tak to jsou lidi, kteří napadají ty věci prostě komplexně dlouhodobě, jo. Takže já jako nevím, jestli prostě jako konstantní audit, jo, prostě jako k tomu přispívá. Já prostě říkám, že ať Praha jako udělala jakýkoliv výběrový řízení, tak jsou prostě napadány taky těma stejnýma lidma furt stejně. A ve finále prostě se jako nic neděje, jo. Ty výběrka jsou schvalovaný a jedou a prostě není výběrko, který by proběhlo hladce, jo. A nevidím, že by prostě to jako k něčemu vedlo. Takže samozřejmě ideální situace je taková prostě, že to je super vyladěný v souladu, jo. Ale to, že tady jo, Janka se tady ptá, no. Víte, jako řešíme věci, které nesouvisejí úplně s probíráním toho případu. No, jako tohle jasně, jo, jako že bychom měli ty problémy řešit jako v zárodku, no ale teď si vem tenhle ten konkrétní případ, jo, to teda jako je to off topic, ale tak si představ, že by to předsednictvo řeklo Revéčku, že teda tohle nejde splnit, tak na to kašlem, jo, tak se těch voleb nebudeme zúčastnit, to je to takový těžký tohle, no. Jako podívej se, tam byl nějaký proces u toho schvalování a byl tam nějaký, už když tam byl nějaký navržený usnesení, tak prostě v tu ránu to předsednictvo by si to mělo hlídat, jakým způsobem prostě jejich návrh tím procesem prochází a říct jako sorry, takhle to nejde. A co se týče jako třeba toho financování, tak tam bylo fakt dost podle mýho názoru nerealistické očekávání ohledně třeba té cílové částky té kampaně. Jako Ivan může tvrdit něco jiného, jakože kdyby prostě fungovala platební brána, tak by prostě tak by se ten $500 000 určitě nazbíral. Já takový optimismus nezdílím, jo. Já si myslím, že ho nikdo nezdílí. No. Nebo já nevím, jestli ho někdo sdílí, nevím, možná někdo kdo by si fakt myslel, že se to vybere. Jo, takže tohle je jako prostě taky jako věc, ke který já jakoby těžko najdu. Takže tady vidíme trošičku jakoby klamání toho republikového výboru, jo, že... To jsme se klamali všichni, víš, všichni jsme klamali sami sebe, si myslím, jo. Protože nikdo si nemyslel, že se vyberou peníze, ale řeklo se, že se vyberou, aby se jako uchlácholili jsme svědomí jako všech, jako všichni, včetně sebe samých, jako fakt super, k čemu to vedlo, jo. Hele, prostě jako těžko se dělá fundraising, když nemáš vyřešený jiné věci. Tam samozřejmě ta cílová částka nesouvisela s tím, jestli ten strnad bude vyplacený. Jo.
Tady se bavíme, kolik nám chybělo v tom rozpočtu na manažera kampaně. Jo, jako kolik by byla částka z toho fundraisingu na manažera kampaně, jo. Ale jako to taky podle mě už jako teď není relevantní k tomu, co řešíme. Hele, tak koukám, že Janka teda něco píše teď. Já teda nečtu. Já to teda čtu a já jen se jenom odpovím, že tohle jsme probrali a to, že jsem to proplatil prostě vůči neschváleně, tak o tom vůbec se jako nedohadujem. To jsem napsal už v ten moment, kdy jsem to proplatil, že vím, že to tak je. Jo, a v podstatě to je věc, s kterou u kontrolní komise souhlasím a já si myslím, že ta ani jako nebyla nikdy zpochybněna, že jsem překročil ty proplacení. Já jenom jediné, co řeším, jo, je, že si myslím, že jsem to udělal dobře. A takže to prostě už tady opakuju asi po čtvrtý. Ne, Marku, jako já teda nečtu nic od nikoho, kdo není účastníkem tohle řízení, takže jako jo, sorry, ale jako není tohle není divadlo, tohle je prostě řízení. No já vím, hele, ale tady je akorát jedna věc, protože já tam chci ten akademický výrok, který se teda týká i ostatních členů republikového předsednictva. Takže ty bych jako k tomuhle připustil. No teď ty jako zpravodaj to tam napiš. Hele, já nevím, jestli jsi četl teď Janka Michailidu byla tehdy členkou republikového předsednictva. No jo, ale je to jako netýká se to tohohle případu. Počkej, ale já četl jsi teďkom Jakoubka, který nám poslal mail? Nečetl? Mrkni se na maily. Jo, podívám se, no. Já tady nemám klienta, tak si musím přijít. Jo, je to v podstatě všechno, co ty máš v úmyslu udělat, ti tady Jakoubek doporučuje. Jo, no to jsem i říkal, že je potřeba jako domyslet, co změní toho výroku. No, takže já si myslím, že jsme jako slyšeli, co jsme slyšet měli. A jako zbytek asi dořešíme, ty to vypracuj, my ti to když tak připomínkujeme a výrok může být hotový během v řádu málo dní, že jo. To jistě. Já myslím, že no. Tak to. No, jak se kupovatelnost na náklady jasně. Odpovědnost za promlčení deliktu s zavřením smlouvy. Ano, kontrolní komise. No jasně, ale tak jo, jakože, no. No, jako je to problém, jako tehdejší kontrolní komise byla naprosto... Jenom se mi líbí, že ty jsi to tady všechno vlastně řekl, můžeme i ten záznam tady jako se s ním hrdě vytasit, ale Jakoubek to tam napsal, že jo, aniž by nás poslouchal, takže jako je vidět, že se shodneme, no. Jo. No dobrý, no. Já se ještě teda zeptám Janky Michailidu, protože jakoby jakým způsobem probíhala ta komunikace ohledně ohledně té smlouvy, jestli Ivan se nějakým způsobem pokoušel jakoby s ostatními členy předsednictva komunikovat o tom schválení. Protože on tady na začátku říkal, že vlastně on moc nefunguje na fóru, ale že prostě komunikoval především telefonicky
s ostatními členy předsednictva vlastně ve věcech, které se v tom předsednictví projednávaly. Já právě jsem namítal to, že na tom fóru zazněly určitý námitky ze strany ostatních členů předsednictva, na který Ivanov prakticky nereagoval. Takže se ptám, jestli to tak opravdu bylo ve skutečnosti, anebo jestli nějaká komunikace nebo alespoň pokusy o ní probíhaly. Tak prostě pro doplnění, jestli chce, tak bych byl rád, kdyby to. Takže mohu to chápat tak, že je už tehdy, já vím, že jakoby poslední dobou, co jsem viděl, že máš takovýhle postoj, že jakoby nechceš se účastnit neprotokolané komunikace, ale jestli už tehdy prostě si měl takový postoj, že prostě ty komunikovat nehodláš. Jo, dobře. Tak já nevím, má ještě někdo něco k doplnění? Za mě cajk. Za mě já jsem svířek, tak to. Dobře. No tak já děkuji za slyšení, hele, a mějte se. Jo, se mě. Tak dobře, no. Takže já teda, já nějak spáchám, domlátím ten nález a potom vám ho pošlu, případně ještě teda Roji a Jakube, který zde nejsi, připomínky k tomu a pak bych hlasovali. Hlavně jde o to, abych něco nevynechal z toho, co zde dneska bylo řečeno. Ne, já myslím, že to zpracoval velice dobře, teda to musel jako fakt díky jako za to. Jo. Já jsem dneska kvůli tomu stával ve 2 ráno a jsem to až do 11 dopoledne. No, to je vidět, jako, no. No, tyhle věty se jinak dělat nedají, jestli chceš jako udělat takovej nález, který potom bude nenapadnutelný, protože já když si vzpomenu na to, jak jsem řešil ten podělaný nález bývalý rozhodčí komise s tím s Jankem Wagnerem, tak mi to nakonec vzalo ještě jako násobně víc času, než by prostě stálo jedno blbý odůvodnění rozhodčího nálezu. No nic, já už si tady tak jako stěžuju. Šel jsem do toho dobrovolně a tak. Ne, jasně, no, jako to s tím Jankem to bylo nic, no, to je, jako, myslím si, že by rozhodčí komise měla řešit opravdu důležité věci a ne píčoviny typu Janek Wagner, ale to je... No to je hrozný, já fakt doufám, my bychom potřebovali nějakého toho mediátora, protože jako opravdu si nemyslím, že osobní jako kde nejde vženě o stranické věci, by měla řešit rozhodčí komise. Na to ani nemáme kapacity prostě. Jako se nedá. Jo, jasně, no, tak jako schánějme další lidi do rozhodčí komise. Kdybych tu rozhodčí komisi mohl opustit, tak bych to udělal, ale kdo by to šel dělat, že? No právě, no. Když se mě zvoní telefon. Jo. No, tak jo, tak asi vám všem děkuju jako za účast, ne? Nebo prostě ještě máš něco, Michal? Já už nic nemám, já ty ostatní, já jsem měl, jako já jsem se teďka stěhoval, měl jsem fakt, já už nevím, jak se to řekne česky, tyjo, frmo. No, frmo, to je takový správný český slovo. Já byl v Rusku a já už umím dokonale rusky, ty vole. Já teď šprechtím rusky, líp než ty finsky, jo. Jo, tak to je jednodušší naučit se rusky. Já jsem se rusky naučil za jedny letní prázdniny na velice slušný úrovni.
Je pravda, že za těch 12 let od té doby, nebo to už možná i díl, jsem to zapomněl, jo, a mám už jako jenom pasivní znalost, jakože rozumím, ale dneska už bych jako ze sebe asi nevyplodil 2 kloudné věty. No ono Ale totiž v tom prostě ta ruština se učí strašně krásně. Jako. učí se dobře, jo, když znáš takový ty základy, který do mě namlátili od 4. třídy, ale hlavně ty vole v tom Rusku, když mluvíš rusky, tak cokoliv prostě zařídíš, jo. Oni ocenějí to, že mluvíš rusky, vyjdou ti maximálně vstříc a není nic problém, tě. Tak je to dobrý. Jo. No, hele, to je zajímavý. Já jsem se jakoby víc začal bavit rusky až teďka ve Finsku, protože tady je spousta ruských studentů. Já vím, já to znám, no. Takže prostě na kurzu finštiny jako před a po jsem prostě se bavil s grupou Rusů rusky, no. Že jo, hele, je přijatý slovo smetana jako u normálně finský slovo už. Jo, to je z ruštiny přijatý, no. Smetana, ale je to, co je smetana v ruštině. To je zakysaná smetana. Jasně, no, ale jako jo, to jsme se smáli, když prostě vidíš finský nápisy a v tom najednou smetana, že jo, tak jsme se poprvé nás to jako docela... A ono tak to není jediný jako přejatý slovo z ruštiny, jako ve finštině je taky slovo věsty, to znamená zpráva. Jasně, jo. A z toho jsou pak odvozený slova jako finským způsobem, čili věstinta je komunikace. Jo, jasně. Hele, jinak teda musím ti říct, že to teda ty vaši vole ve finále pěkně posrali, jako, jo. Měli na to, měli mít zlato a posrali to, no. No jo, no. To stává, no, tak aspoň není na chodnících tolik nablito, jako by bylo, kdyby to vyhráli. To asi jo, ale jak jste dali ty rusáky, to bylo dobrý. Protože oni Finové totiž, když jsou smutní, tak chlastají doma. Ale když jsou veselí, tak jdou slavit na ulici, že jo? Jo, já to znám, já jsem ve Finsku byl mockrát, jo, takže to sice, ne, že bych uměl finsky, ale trošku tu jejich mentalitu chápu, no, oni jsou takový, no. A když jsou smutný, tak se doma uchlastají k smrti, to je jako, no. Jo, taky se stává, no. Dobrý, hele, tak jo, tak asi jdem, ne? Tak jo, tak dík. Mějte se všichni, čau. Jo, vy taky, čau.